5, 4, 3, 2, 1, go. Pravá 5, 60, potom levá 2, do pravé 5, do levé 3,5, do pravé 4, otevírá přes horizont. A horizont 60, malé horizonty, levá 4, a bacha pravá 2 dlouhá, otevírá přes horizont. A utahuje 3 dlouhá, přes horizont, přes křižovatku 40, levá 3, a pravá 5, do levé 4, skrz dolík, na horizont 60, levá 4, půl 40, pravá 4, utáhne 3 a utáhne 2, 40. Levá 3,5, do levé 2, 40. Pravá 2,5, do levé 5 dlouhé, přes horizont 40. Levá 3 přes horizont, otevírá 60. Pravá 3 dlouhá, 40. Levá 5 dlouhá, přes 2 horizonty. A horizont skočí 40. Pravá 5, do levé 2 dlouhé. Do pravé 2, 40, horizont. Opatrně do levé 4, utáhne 3. A pravá 5. Pravá 2, přes křižovatku neřeš. Levá 4, přes křižovatku, horizont. A malý horizont skočí 40. Levá 3, otevírá a váže 40. Pravá 3, utáhne. Levá 6. A pravá 3, přes horizont. Levá 6, skrz dolík. A pravá 2, přes horizont. Otevírá 6 a utahuje 2. A levá 3, dlouhá, utáhne 2. A horizont 80, malý horizont, a horizont, a opatrně pravá 3,5, 60 přes hrbol, levá 4, a pravá 5, do levé 3, a pravá 2, 40, horizont kope, pravá 5, do levé 3, a pravá 2, otevírá 40, levá 4, dlouhá přes horizont, otevírá 80 přes hrboly a dolí. Bacha, levá 4, utáhne 3 přes horizont. A pravá 5, 40. Levá 6 přes horizont, 40 přes hrboly. Levá 4, dlouhá 60. Po levu přes malý horizont. Pravá 2, 40, horizont. Levá 4, horizont. Opatrně pravá 6 přes horizont. Levá 3, dlouhá, otevírá. A pravá 3 dlouhá a horizont 60. Bacha, pravá 3, váže pravý vracák. Na horizont 60. Bacha, levá 4, utáhne 2, 80. Pravá 4, 40, kope, do levé 4, 40, kope, přes rozcestí. Pravá 5, bacha, dolí, kope, do levé 5, přes horizont 60. Levá 4 dlouhá přes horizont, otevírá 40, opatrně pravá 5, do levé 4 úzké, a pravá 5, 60, levá 5 a hrbol, pravá 6 skrz dolík, a levá 6 přes horizont, možná skočí, 40, levá 5, pravá 5, půl, 60, hrbol, pravá 4, půl, 40, levá 4 přes horizont, 40, opatrně levá 4 vnitřkem, pravá 3 přes horizont, přes křižovatku, 60, pravá 3 přes horizont, 40, levá 5, křižovatka, 60, bacha, odboč pravá 2, na horizontu 40, malý hrbol, kope, levá 2, skrz dolík, a pravá 5, půl a horizont, levá 3, skrz dolík, a horizont 60. Pravá 3 úzká neřeš, 40, horizont. A levá 4 dlouhá a horizont 40. Opatrně odboč pravá 5 přes křižovatku. Váže 3 dlouhá, 100 přes 2 horizonty. Pravá 6. Levá 6, 80, horizont možná skočí. Pravá 6, 100, horizont možná skočí. A bacha pravá 5. Bacha, horizont možná skočí, i hned levá 4 a horizont, a popravu přes velký horizont. A levá 6, 40, pravá 3 přes křižovatku, levá 4,
Do pravé dvě skrz dolí Neřeš. 40. Levá 3 přes Hrbol. Otevírá dlouhá 60. Pravá 4 60 přes Malý Horizont. Levá 4 dlouhá v Době. Pravá 2 vnitřkem. Do levé 2 dlouhé 100 skrz dolí. Opatrně pravá 5 pokračuje přes 2 horizonty. 80, pravá 5 přes horizont, utahuje Neřeš. A levá 4, do pravé 2, 40. Levá 3 dlouhá vnitřkem. Levá 4 přes horizont. Pravá 3 dlouhá, otevírá. A levá 4 půl přes horizont, 140. Levá 4 dlouhá váže, do pravé 4 dlouhé otevírá a váže přes horizont 100 kolej, po levu plný přes horizont skočí. Do pravé 5, 40, horizont, pravá 2 půl, otevírá a pokračuje přes horizont 60. Levá 3 dlouhá a dlouhé horizonty, odbož do pravé ostré. 60, horizont. Pravá 6, horizont, a levá 5, půl, horizont, a pravá 5, utáhne přes horizont, a horizont, 40, pravá 3, půl, levá 6, 100, přes Malý Horizont, kope, levá 5, do pravé 4, 100, opravu přes horizont, do levé 3, Malý Horizont, kope, 60, horizont, a pravá 5 pokračuje 80, 40 kope. Pravá 4 dlouhá, horizont 60. Středem přes horizont možná skočí 40, popravo přes horizont možná skočí 40, levá 6, do cíle.